Já si myslím, že pozvání do show Jana Krause se neodmítá. A já už jsem tady teda po druhý, to znamená, že jsem věděl, do čeho jdu, a myslím si, že tady je to vždycky prima. Dozvím se tady spoustu nových věcí, že tady poznám spoustu nových kolegů, teda spoustu staronových kolegů. Zahraju si s dobrou kapelou a pokecám si s chytrýma lidma. Nemám představu a nechávám se rád překvapit. Doufám, že to bude příjemné překvapení. Já bych se zeptal, jak je možný, nebo jak se to dělá, že se dá vydržet při jednom pořadu při takhle vysoké úrovni tak strašně dlouho. Já se samozřejmě těším, nicméně, protože jsem uprostřed turné ze skupinou Lucie, tak jsem trošku unavený, protože byť zrovna jako nehrajeme, tak ty přípravy a všechny věci okolo stojí spoustu sil a stávám ráno v 6 a chodím spát nejdřív o půlnoci, spíš po půlnoci. Takže doufám, že ty otázky budou natolik peprný, že dneska přitom neusnu.